nyní na závěr bych požádala pana Oldřicha Lukáše, aby přečetl výzvu, která bude zaslána ministrovi vnitra Milanu Chovancovi. Než se na to uvedím, bude to málo světla. Tak, přátelé, nejprve bych rád podepsal to, co říkal teďko můj předřečník. Je to skutečně pravda, já to potvrzuji. I my máme informace od insiderů v televizi. I my víme, že i v české policii a v dalších institucích je řada poctivých a čestných lidí. Bohužel, oni to neřídí. Tak, a teď k té výzvě. Až skončí ta demonstrace, tak povezeme do parlamentu výzvu poslancům a senátorům a také speciální žádost panu Chovancovi. Přečteme tu jenom tu žádost, protože to ostatní víceméně tady zaznělo. Vážený pan Milan Chovanec, ministr vnitra České republiky. Věc, žádost o monitorování činnosti České televize, pomlčka cizí propagandy, jí šířené. Vážený pane ministře, s povděkem jsme zaregistrovali, že jste vytvořil speciální tým pro monitorování cizí propagandy. Ochrana státu před devastací jeho základních pilířů, tedy ekonomiky, sociálních jistot, kulturního dědictví a odkazu předků, tradičních hodnot, národních tradic, rodiny, výchovného systému, základních práv a svobod a tak dále, patří mezi nejvýznamnější úkoly každé vlády a určitě si zaslouží, aby ti, kteří to vše chtějí ohrozit či znehodnotit, byli odhaleni a po zásluze potrestáni. Možná jste již jako poslanec obdržel naši výzvu parlamentu České republiky k zásahu proti vlastizrádné činnosti České televize. Pokud ne, kancelář poslanecké sněmovny vám ho jistě dodá obratem. V návaznosti na zmíněný dokument si dovolujeme požádat vás, abyste výše uvedenému týmu uložil, aby věnoval mimořádnou pozornost právě České televizi. Je totiž mimo vší pochybnost, že tuto mediální společnost ovládají a řídí, byť třeba neoficiálně, cizí, tedy nečeské subjekty, jejichž cíle a zájmy jsou v přímém rozporu se zájmy a potřebami českého národa. Rada České televize dokonce oficiálně přiznala, že má od EU určený závazný úhel pohledu na to, co se u nás a ve světě děje. ČT tedy nevysílá to, co je pravda, nezveřejňuje holá fakta, nehájí zájmy naší země, nepřináší tedy vyrovnané a objektivní zpravodajství, ale jen do daného úhlu zapadající cenzurované informace a uměle vytvořené mediální prefabrikáty. Díky onomu úhlu pohledu ČT úděsně manipuluje svědomím obyvatelstva, šíří nebezpečné lži a poplašné zprávy, jakož i nenávist k prezidentu republiky a ke všemu ruskému. Rozbíjí tak společnost a uměle v ní vytváří obrovské napětí. V důsledcích se jedná o nebezpečnou diverzi proti českému státu. Takovýto úhel pohledu tedy není ničím jiným než učebnicovou a čistokrevnou propagandou, cizí propagandou. A jelikož její režiséři jsou ze zahraničí a slouží zahraničním protinárodním zájmům, jedná se o propagandu cizích mocností, jejichž cílem je destabilizace naší společnosti a vtažení České republiky do sebevražedné války s Ruskem. Navíc tato značující cizí propaganda v tichosti odebírá stále více práv většině, tedy rodilým občanům České republiky, a nesmyslně posiluje práva těch, kteří pro Českou republiku nehnuli prstem a chtějí jenom na jejím sociálním systému parazitovat, nemluvě o blíže nejmenované náboženské ideologii, která prokazatelně vyzývá k terorismu, a o náboženství, které nepokrytě pošlapává všechna základní lidská práva, která naši civilizaci dělají tím, čím je. Vzhledem k výše uvedenému je mimo vší pochybnost, že si současná Česká televize plně zaslouží mimořádnou pozornost týmu pro monitorování cizí propagandy. Věříme, že tento tým nebude nikdy zneužit proti těm, kteří na rozdíl od ČT
říkají a šíří pravdu a holá fakta, hájí zájmy národa, naše kulturní prostředí a dědictví, naši svébytnost a identitu. Přejeme vám hodně úspěchů při odhalování té skutečně nebezpečné propagandy, která svými temnými perutěmi zahalila celou Českou republiku, aby v ní zadusila cokoliv národního, lidského, moudrého a obecně prospěšného. Pravda se v režii autorů této propagandy, tedy mocných nadnárodních finančních a zednářských, potažmo iluminátních kruhů, stala už dávno smrtelně nebezpečným jedem. Tito samozvaní vládci světa se rozhodli zničit evropské národy a z jejich občanů udělat hnědou masu nemyslících ovcí a otroků. A právě lidé jako vy, potažmo vámi vytvořený tým, mají možnost tomuto neutěšenému osudu a vývoji zabránit. Děkujeme vám za takový přístup jménem desítek spolků, organizací, hnutí a stovek osobností sdružených v Alianci národních sil. V případě potřeby jsme připraveni vám v tomto úsilí pomoci. Víme, že pouhé odhalení protistátní cizí propagandy v ČT vám přinese vděk milionů našich občanů a náležité ocenění ve volbách. Propagandy skutečné, které protiislámské, militantní a vlastizrádné a nikoliv chimérické, tedy ruské a protizemanovské. Tak, za Alianci národních sil, bleble a tak dále. Takže tohle to pošleme panu ministrovi. Toto je ten, který vytvořil dohodovatý jazykové a říkal, že proti nám, čemuž samozřejmě lze těžko věřit, že jo? Tak aby ho použil tam a tak, kde je to zapotřebí. Děkuji. Takže já děkuji všem řečníkům za jejich projevy. A nyní, vážení přátelé, děkuji i vám za účast, za pozornost, kterou jste věnovali řečníkům a zde proneseným ideám a návrhům. A díky informačním technologiím se s dnešní demonstrací seznámí také lidé, kteří zde nemohli být, protože pracují. Ovšem stejně jako my zde přítomní, tyto lidé tvoří svými názory, myšlenkami a činy pravdivé informační pole, tedy úplně jiné informační pole než to, které nečestně tvoří Česká televize. Nyní tedy delegace Aliance národních sil předá za doprovodu kamer zde přednesenou výzvu do Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky, do Senátu České republiky, prezidentu Miloši Zemanovi a ministru vnitra Milanu Chovancovi. Ještě jednou vám tedy děkuji za pozornost, loučím se jménem organizátorů, řečníků i jménem svým, Vladimíra Vítová. Naschledanou.